Tak jo, přátelé, já vás vítám u dalšího streamu. Máme tady druhý díl hry Control. Dneska si taky pěkně dopoledne zapaříme chvilku. Dáme tomu cca hodinku, uvidíme, jak budeme stíhat. Těším se na to moc. Vítám vás, jak tady na Twitchi živě, nebo na záznamu na YouTube. Takže pokud se chcete příště dívat na živý stream, tak tadyhle nahoře je odkaz. Streameček. Tam si mě přidejte a můžete se dívat živě. A my jdeme asi na to rovnou, nebudeme to zdržovat, protože se fakt na to těším a jsem zvědavý, jak to bude pokračovat ta hra. Všechno by mělo běžet, doufám teda. Jenom to ještě vyzkouším. Vypadá to, že zvuk jede. Tak jo, přepínám do hry. A dáme si pokračování. Jsem na to fakt zvědavý, ta hra je fakt dobrá, pěkná. Včera jsme skončili někde, něco jsem neudělal, sorry. Tak jsem zvědavý, jestli to dneska zvládneme dodělat. Kdyby cokoliv, pište do chatu nebo komentáře na YouTube, samozřejmě budu rád. Tak. Jo, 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 tady vlastně ta bata. Ta velká nestvůra nějaká. To teda znamená, že já se tam musím znovu dostat, jo. Jde. Ty vole, co to bylo? Až prdel, ne? Jo, ten mi ubral dost, týpek. Tu máš. Tu rukou, tak ty vole. Je fakt dobrý. Škoda těch... Ty jak to udělá prostě i to na té podlaze, to je fakt efektní. A škoda, že se to nedá ukládat. Když samozřejmě je to prostě vlastnost té hry. Ono tady... Tak počkat, Ečkem je to? Jaha. Je ono Ečkem ještě nějaký? Jo, tak to je dole blbě, protože... Tady nic nevidím. To je hejzlíky. Ty hejzlíky jsou ve všech, ne? Jsem se o tom bavil vlastně na tom Iron Fury, tam taky hajzlíky. To čím se brali ty věci? Jo, Ečka. OK. Je taky docela důležitý. Já teď nevím, jestli. Emily said that the hotline can be reached through the mail. Co se tady děje? Všechno zamčení. Tady něco je. Maybe there's a key nearby. This must open the door. Kde je save lock?
což je fajn. Ty vole, co tam děláš, Žoku? Ty jsi ale krásný. Ty vole. Co to je? Co to je za poletuchu? Ježiši. Co tady zkoušíš na mě? Tě tady rozšvihám tady tím. Ty máš nějaké energie, ne? Vedle už, vedle. Vedle. Stoj. Tak pojď, tak pojď. Cože? Tak to jo, tak já se tady věnuju jednomu. A do toho zády mi skočí druhý. No tak, No tak paráda. Je to hra je fakt dobrá, fakt pěkná. Fakt se mi to líbí. Víme, že se po dlouhé době se líbí hra. Nevím, jak to samozřejmě bude těžký do budoucna. Aby to nebylo úplně pekelně těžký. Tak to zkusíme znovu. Naštěstí to máme. Musíme ty hasičáky po něm brzkat. Tak blbě drží tvéčko. To on se uhnul. To je šmejta. A tady ta potrubní pošta, ty oni neznají maily asi, ty už. A tady byl někde ten strážný. Jo, to je. To se musíme šerit. Tak musíme zbavit. Pěkný otočky, pěkný otočky, ale na mě to nefunguje. Tak on se tam dobí energie, nebo co? On se jmenuje Tomáši, na kaši. Ty vole, kolik energie má, kukujem. No má jich dost. Ještě z půlku. Teď má půlku, tak to chce já. Ale já nemám energie, všichni. Tady je lékárnička, nejde použít. Já nemám energie žádnou. Co mám dělat? Zkusíme takhle z dálky. Uvidíme. Ty ve, jak jde všechno odstřelit, to je fakt dobrý. Jau. Takový Spider-Man už, co? Ty vole. Já to nedobiju. Jo. Co teď zkouší? Už mě tady bude opruzovat nějaký týpek. No tak to nedám asi tohle, co?
A to jsem taková lama. No, tak on ten asi bude trvat díl, než to dohrajeme. Pokud jsem to slíbil u Ion Fary, to jsme se už teďkom vybudli docela. Ty, a nejsem na to nějak moc slabý, nebo něco? To já nevím, no. Zkusíme to ještě jednou. Jako myslím si, že bychom ho mohli dostat. Tak pekelný to není. Zkusíme ty po schodech nahoru, třeba tady. Jo, ale to nevím, jestli to dobrý nápad, protože... Tady bude mnohem blíž. Co se stalo? Asi. Tyjo, co to je za serv rovnou, ty vole, tady se schází všechny potrubí. Jsem ale mrtvej. Je, ona se mi nedobí. Nedobí energie. Když jsem v boji, to je docela důležitý. Jo, já jsem si myslel, že třeba v tom automatu bude nějaká energie. Tady by mohly být nějaký životy, koukám, že se tady válí životy. Tak, dobrý. Tady jdeme podělat ty servruny, protože... Kde to bylo? Tak jsem si úplně tady. Tak co, kde jsi, Juchu? Vezmeme majstra. Alberto Tomasi, head of comms. Tomaso ID, a to byla jeho občanka. Ty vole, ty trubky. Si děláš prdel, ty vole. Co to je, přátelé? Tady by to chtěl přepojovat, ty vole. Tak by tam mě vyndávat ty trubky tam odsaď, ty. A co teď? Já teď mám najít ten ten. The hotline can't be far now. Pa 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 pa. To telefon, že se někam... Ty vole, on tam nějak nedrží už. Jsem se toho dotknul a upadlo to.
Jo, teď nevím, jestli jsem tady chtěl být, ale... Já bych měl jít do těch pneumatiků, ne? Už to mám takový žlutý, hnusně žlutý. Tady se chcípnu. Co to je? Co to tady je? Green logic. The light switch cord. Door marked black pyramid. Mind the gap. Tady je jako díra. Co s tím? Been here before? No. Cože? Just hit a lot of roadside motels across. Jsem tam tak ze strany chtěl jako párkrát zmáčknout, a ono mi to někam doportovalo. Under the radar. This feels like all of them, like something recognized from a dream. Ty vole, to je fakt krásný, ta grafika je úžasná. Ty stíny, všechno. Jak tu poletuje ten bordel. Hello? Anyone here? A toto nemám žádný vytuněný, jo, jako na grafiku, to je jako kdyby se si to zahráli na RTX 2080 Super, nebo jak se jmenuje ta nejlepší grafická karta, tak to bude pro tupe luxusy. Ty RTX odlesky a to. Nemůžu nikam. Jeden pokojíček s kávovarem. Nic, ani to cinkám 20krát. Ven nemůžu, tady si jste prostě furt zavřený. Vevnitř. Je tady jenom zvonek. A tady ty dveře se nedají otevřít. Čeká, co nějaký klíček nebo něco. Není. Klíček není. No, tak... Tak nevím. Mám si dát kafe? Ne. To jsem nějak nepochopil. Je to zase zpátky? Tyhle, to je fakt divný. Nevím, fakt nevím, co se na to má dělat. Tady ještě nějaký psaní. A je tady. Materiál, je potřeba spíš... Tam bude něco na ty pušky. Nějaký zaměřovač nebo něco. Ty jo, jsem to nějak rozbil, ten počítač. Počítač teda, to je to spíš nějaký didaktik, ty jo. Takže nevím. Cože? Co zase se děje ještě? Komu jsem to udělal? Ty ve... Cože? On teda se lítá ten šmejk nebo co? Kde jste vši?
vtipně. Ty vole, co to je? Ne, on je vedle mě. A to si děláš fakt kozy. Tak jo. Počkej, já jsem se zpátky tady. To mi chceš říct, že to není... Ne. Dobrý. Jo, to zůstalo uložený, ale tady... Tak teď nevím, co se stalo, protože se to jako dokončilo samo. Ne, nedokončilo, aha. Docela chytrý ti klubci, jako. Aby řekl pravdu. Jak vás tady je? Šmejk, já už to vidím. Tyvo, má nějakou ochranu? Tyvo, já asi musím. Tyvo, to si děláte fakt srandu ze mě, ne? Tak oni mají jenom nějaký štíty, jo. To samozřejmě naši dovládat, to není úplně jednoduchý, to je mačka to Včko, ale... Chyba Matrixu, je nahoře. Blbý. Taková přesila. Tyve, že bych to dokázal. Tady jsou nějaký papery ještě. Jsem to tady vyčistil, hoši. A toto... Nemusím se sem vracet, ne? Nebo to nějaký efekt. Alright, take this down. The situation in Cuba has been evaluated by the relevant authorities. The mysterious illness affecting the staff at the US Embassy in Havana was caused by sonic weaponry in the hands of a foreign power. Numerous personnel have damage to the inner ear, but most are expected to make a full recovery. Of course, the event also damaged their cellular walls, but you can't blame that on some stupid noise gun. Thank God no local doctors examined them first. Honestly, what are the odds an altar guy didn't show up inside a U.S. embassy? Talk about good luck, huh? So much easier to... Are you still recording this? Nevím, jestli to bylo k něčemu dobrý.
Mně to píše něco z tom hotelu, jo, ale... Jako nevím, co tam mám dělat, že se tam teda mrkneme. Co tady je? Notice. Been here before? Tak, jsme hotelu. I've stayed at a lot of roadside motels across the country, on the road, on the run, under the radar. This feels like all of them, like something recognized from a dream. Tady je zvoneček, který když zazvoníme, tak se nic neděje. To tady můžeme to tady rozšvihat, mě to nejde. Já nemůžu střílet. Tady něco sebrat, nebo? Nevím, nic tu není. A teď je otevřený ale jiný pokoj, předtím byl, myslím, že... A tady co je? Jsou klíče. Ty vole, hoši. Teď bude otevřít ten pokojíček tady. Takže jo. Tady je tlačidlo. Který něco dělá nebo nedělá nebo co? A je tam most. Červený telefon. Jako Matrixu, dobrý den. Zase nějaký zkušební level. No fakt, že jo. Co tě bolí ruka nebo co? Hop, ty to směl jen tak. Jo, to je co jako tohle z toho. Outline without extra condition entities. Co s tím máme dělat? Ježiši, tam je díra. A to mi to nemohlo napsat, co mám jako dělat, nebo co? To jsem nějak nepochopil. Vždycky to psalo, že... Co mám jako dělat? Jsem pravděl, že skočil pěkně. To je za šmejdovinu. Hotline win auto contact. Počkej, já to mám jako nezabíjet, nebo co? Já tam jako nechat, ať mě to pohltí. No, tak to asi ne. No. To je super. Hotline. Horká linka. Jo, tohle miluju na těch hrách. Začíná se mi ta hra opravdu líbit, když nevím, co mám dělat.
Počkat. Hele, já už tady mám nějaký vychytávky. Co to je? Weapon Argon Damage. Tyve, já tady mám... Já tady mám damage 38%. Energy Boost. Aha. Si asi nechám healed, protože... Nevím, si potřebuji energy. Tuhle, to bude tak. Ale... Jo. Co s tím mám jako tvořit už? Nože hotline mi umožňuje kontaktovat prostě nějaký... A já mám nějaký jako... Já jako nevím. Že se podíváme, jestli já tady náhodou... Včko, shield, kvčko, je kvčko nějaký shield. Takhle proběhnout. No, jsme to zkusili proběhnout. Ale možná to bylo dobře. It is a phone. It's an object of power. It doesn't connect to any typical network. A direct line to the astral plane and the board. And my hypothesis is, under the right conditions, to other planes of existence as well. A director needs a team. My management team. These people know the secrets of the Bureau as well as I do. Some even better. Darling, Tomasi, Salvador, Marshall. Marshall especially, my head of operations. She sees right through me. She knows I don't like relying on people. The only person you should fail is yourself. But things change when you become director. The hotline. I can reach Trench. Well, listen to him. He feels more like an echo. Tak jsme to jako splnili aspoň trošičku. To se musím za Emily. Emily. People react. Rybičky. When I tell them about you. Počkej. She might be able to help. Ty vole, to je zkratka, já jsem to věděl. To jsou... No ty vole.
Já jsem to věděl. Kde je Emily? Teď jsem... Jo. Dobrý. A to by mohlo být, ne? To jdu... To jdu úplně jak blbě, ale tohle to. No, asi jsem to možná... oběhnu. Tady by mohla být Emily. Emily! A tady už ty vypadá jsou normální lidi. Kde je paní Emily? Boardroom. Je zase radši se sedí. Did you get the hotline? I mean, how is it out there? The comms? To víš, jsem tu zvládnu. I got the hotline. I can make out what Trench is saying now. Incredible. Ty to jako dřepíš, já to musím všechno vyřešit. He talked about his management team. People who knew the Bureau's secrets. Moc děkuju. Your boss, darling. Tomasi, but he's gone. Tomasi. Není Tomáši. He's the head of security. And Marshall? Helen Marshall is head of operations. She's tough, ex-CIA. She took her Rangers and went to the research sector to secure the HRA production. She hasn't come back. Someone who could help us. The other sectors. How do I get there? It's impossible because of the internal lockdown. You can perform a directorial override to lift it, but that can only be done in the maintenance sector. Normally, you take the sector elevator down there. It connects all the sectors, but it won't work while the lockdown is in effect. We already got past one lockdown. Maybe I can find a way. Jesse, look, with no prep, no training, in this extreme situation, you are doing phenomenally well. And all that and the hiss can't seem to affect you. I mean, I would love to run some tests on you. If you agree, that is. We could find out something that would help us. Tests? I don't know. Testing. She might find out about you. But I wouldn't mind understanding more myself. Okay. If you think it will help. Great. I'll check the internal documentation for any lockdown bypasses. We need to get these sectors open to locate Darling and Marshall. And I'll look for a way inside the maintenance sector. The sooner we find one, the sooner I reach this override. No jsem napnutý jak struna, přátel. Co se tady odehrává? To ty komputery, ty. Jo, ale ty modely jsou úplně dokonalý, ty. A ty textury, to je fakt nádherný. Jak má tu košili, prostě. To je takový maličkosti. Ten beton, to je fakt nádherný. To musela hroznou práci. Hroznou. Ty odlesky všechno. Mi byly daný a přidá mi to něco tady tady na Fink tady něco energy boost, ale já nevím, jestli energy boost, ale právě úplně nevím, radši bych možná tu energii mise kolekce telefon. No. Tohle moc nechápu, ty materiály. Co s tím jako?
Mám nějaký body, ale... Jako nic si tady nemůžu přidat, takže... Ještě tak napište do chatu, kdyby byl jako trošku omezený a nevěděl, co se děje. A bude u něj ability from the... Nejbližší control point. Do you hear that? Takhle. A co je control point tohle? It's like it's coming from the elevator. Brings up a lot of new questions. Are they communicating? Coordinating? Fakt že jo, hele. Ability. 10 ke zdraví. 10 ke energii. 10 k melee damage, to je tou rukou. Jo, a to je to házení, ne? No nevím. Si k energii si dám, teď moc nemám, teda ke zdraví. Jo, mám 4. Jo, takhle, jo. Tak si dáme ještě jedno. Ještě jedno ke zdraví. Jo. Nic, dobrý, no. Aspoň budeme hodně zdraví. A když se happen from shot. Je ten person, jo, takhle, takže... Jo. No dobrý, já mám hodně zdraví, což se asi nevadí. Tady sbírám nějaký body, chybí mi pár bodů, abych si něco odemknul. Nějakou zbraň, třeba 5000 bodů, ok. Puf, bože můj. Tady si můžu nějak tunit jako to, čekej. Jo, takhle. A jaký je v tom rozdíl, přátelé? Už jsem to jako vyplýtval? Mně se vyplýtvaly i tyhle body. No, tak to jsem moc nepochopil, ale... OK. Třeba časem. Search for way into the maintenance udržitový sektor, jo. To je jako kde? To tady nikde nepíšou. Zoomovat se to nedá. Maintenance. Tam teda jako všechno prolíst, jo? Nebo někde údržbový sektor. Tam jsou nějaký cedulky. A tady už jsem asi byl. Ale, výtah. Jdu výtahem už. Hele, tak to bavím, jeden. Co pora? Jo, tenhle uklízeč, ten to tady vládne. Tenhle uklízeč, to tady všemu vládne. Má bose sluchátka. A i přes ně všechno slyší. Tak to jsem zvědavý, co nás teda čeká. The maintenance sector is the janitor domain. If I can find Otto, he can help me reach the override. Maybe it was you who got me into the oldest house with the lockdown on. Maybe it was Otto. It felt like he made the elevator appear that took me to Trench's office. Ty odlesky u těch trubek. Is Otto guiding me too? Ta voda tady, to je fakt super.
co jsi to unešel? Co místnost, to úžasná scenérie. Takže, udržba, pane udržbáři, tu máte taky počítače nějaký. Tady zkusíme tady. No, ale můžu. Tam je nějaký generátor. Co když rozbiju to okno, ne to? Ne, to okno je neprůstřelné. Dobře. A zase to začíná být červený, ale většinou janitor office to. to je dobrý. The directorial override is right there. In the control. Co to zase je? How do we get there? Tady zase děje. Musím ho najít, pana janitora. Ale už tam lezu. Ty by ho mě neviděl. Už mě viděl. A další. No tak po. To ty jsi nějaký nabustovaný, ne? Kolik vás tady je už? To tam množíte, ne? Nebo co? Uši. Nekonečný tam s váma. Co tady děje? Sejvák? Puknu do země. To Harry Potter, tak. Všechno se to spraví. Trubky vydali ze zdí. Kde máš tu kancelář? Ochu. Ty vole, tak jsem to opravil. Jenom na jedný čas. Jo. To je ten Sajra, to se ubírá energii. Ježiši. No vás tady je. Jo, to je nějaký materiál. Materiál se vždycky hodí. Jsi tudy, jo? Jo,
Janitor office, ale ty budeš tady, ne? Dobrý den. Je tady. A vytírá zrovna. Well done. You got the job. It's place for congratulations. Pogratulujeme. It happened in the last drop. I truly need an assistant. Funny thing is, I've been a janitor. I'm more at home in that role than as the director. Only Ati here seems to see that. Yeah, hi, Ati. Look, we need to get the lockdown lifted, otherwise I can't get to the other sectors. Can you help me get to the override? Yes, yes. Easy peasy. It's just easy peasy. Around the corner. No to vidím, jak je to easy peasy. But first, we need to get you working. Very small couple of hours job. Something tells me it's gonna be more than that. You think there's a dog buried in this? I can tell you are not yesterday's Krause's son. That's why you'll make a great assistant. Very well. I'll hit the facts. Very well. Very well. I'm gonna sanoa perkele suoraan, that this house has a vermin problem. A bad one. They've already messed up the cooling. Tento dům má velký problém. And the power generators of a power plant, perkele. And the pensioner inside is starting to feel the power generator problem. The situation needs to be fixed before the plant blows up and we all disappear like a fart in Sahara. Trying my best to keep up with this. Fix the coolant pumps and the power generators, otherwise the power plant will blow. Takže budeme uklízet power generátor, jako to je super. Instructions, to je Commanding Conqueror. Jste válčili za rusák. Red alert. Vacation? Vem si koště a jdi makat. No one's gonna cancel my holiday or seat's gonna rattle. But don't worry at all. You'll take care of it and soon this crisis gonna be last winter snow. You better go now, so you don't have to run with your head as your third leg. The door in the back leads to the plant. The door in the back. That's great. Thank you, Ati. Díky, já to tady vyčistím, neboj se. Ty mi koště. To tady vyčistím. Energy recovery. A kam mám jít? Počkej, to jsem si to nějaký zblblej. Tady ty dveře. Okay, so what happens again if that thing blows up? Bude asi tady nějaký problém. Explosion. Too much. Director's duty. Ventilation. Díky za výtah. Tam sjedu. Tu ty trubky plechový. A nerez. Beru nějaký papery. Počkej, já jsem to... Aha, já to taky můžu rovnou... Ty vole. Damage after kill. Damage. Mám nízký to, jo. Energy recovery, že můžu jakoby dělat rovnou ten míl a tak.
musíme to takhle. Co ty vozíky tady? Ale já teď nemůžu, ale přátelé. Teda musím se věnovat vám. Teď nemůžu telefonovat. Power plant, no jasně. Já asi nemám. Jo, to je ten reaktor, Rishi. It's dangerous out here, lady. Go see Chief Arishi. He's just inside. He'll help you. Díky. Mám to opravit sám, jo? Ma'am! Hey! Chief Arishi, FPC Security. They all have HR. Ale já mám povolení od pana uklízeče. We're on the same side. Mám to tady vyčistit. My name is Jesse Faden. I'm here to perform the directorial override to get the lockdown lifted. Yeah, yeah. Chief Arish, FBC Security. I'm just... Oh, hang on. You're the new director. It's a pleasure. Yeah, já jsem ředitelka, jo. Let's skip the formalities, director, please. Right. Režisérka, director, jsi ředitelka. Man. Look, as you can probably tell, it's a bit of a shit show down here. We've been holding our ground, but whatever's gotten into our buddies... Dneska to možná trošku přetáhneme malinko. The NSC keeps overheating. Uvidíme, už to skoro hodina. The crews keep getting shot before they have a chance to make any repairs. Že mě zajímá, co v tom reaktoru je. Bureau jargon. It's what we call the power plant. You know, the big rumbling metal thing. Salvador, head of security, asked me to protect it in case of an attack. See, what's inside is dangerous. Dr. Darling seems to know it would be a target. Darling? He's here? No, he came down a few days ago, before everything went to hell. He was out of it. He smelled like a bar mat. He was ranting about vulnerabilities and how he only had one large-scale HRA, but that he needed it somewhere else. Still, at least he gave us these personal HRAs before he left. Hey, did I mention that he was tearing his clothes off? Crazy dude. Darling knew the hiss was coming. Listen, I love playing 20 questions as much as the next guy, but we have got to get the water and electrical systems repaired before this big blows. I'll have my guys unlock the doors out of here for you. I'll take care of it. You stay and keep the hiss away from the plant if you can. The hiss? That's what we're calling him? That's catchy. Listen, the radios aren't working, so if you find my boss Salvador out there, could you please ask him what the plan is? I'm sure he will have one by now. I'll keep an eye out for him. He sure has a lot of faith in his boss. Try to stay alive. Jasně, všechno to opravím, tyvo, není problém. Jsem tady od toho, abych to všechno popravoval. Co ještě s ním můžu? His? What do you know about the hiss? Not much. Well, they use the same techs we do. Já se s ním ještě můžu povídat. Or in any case. Why do you think that it? Shit, I don't know. They want to make my life harder? What exactly? Listen, I only know what Salvador told me, but I know it generates all the electricity for the Bureau. Rule one, keep it below a certain temperature. Rule two, don't ever, ever open it. Oh, and three, it's classified, so I shouldn't ask. Sounds like secrets or standard. Oh, yeah. It's all part of the job. Mm-hmm. What do you know about the service? Not much. Salvador told me about it. It sounds like that gun can do some serious... I did see pictures of it once, though, and you monitor something? It's new. Is given the circumstance. You got a lockdown to lift. To vyřeším bez tvých rad tady uchu. Prostě všechno vystřílím. You need those pumps and converters online? She knows. She knows. I just wanted to make sure. Mám to všechno zapnout, jo. No tak vám to ukážu, jak se to dělá, než se schopný tady poledit. Uděláme uložení. Tak jo, prostě pěl toho reaktoru. Pumpy. Konver, tak musíme do pumpy. Zkusíme si pěl ty pumpy, no. Ty pumpičky. Jo, a teď nevím, jestli... jsou na pumpičky tudy. Jo, tak je to asi tady. Začíná hrát muzika, takže to začíná být
Je to tady zasranutě, vidět těma. Suže, suže. Co to zase ty na mě leze, hoši? Viděli jste to? Nejdřív. Nejdřív vojáci. Teďka někde krysy, nebo co to je? Ty vole, co to bylo? Ještě chvíli něco. To cítím. Je to tady? Ty vole, jsou to normálně? Já si myslím, že jsou to nějaké příšerky. Ochu. Abi. Počkej, jako by má to konec. To vypadá, že lezou furt. Ty vole. Ale tak, ale dost. Takže, mám taký podezření, že lezou furt. Tam z těch vrátek. Nebo co to je? Ty krásu. No ty vole, ale je to... Já vzde mě prdel, nebo co? Oh my god. No. Dobře, dáme tomu 4 hodiny. Začíná to být pekelný. Jako pekelný. Jako jo, líbí se mi to. Fakt se mi to líbí, jaký to má takový styl, nápad. Jak je to jako komplexní, udělaný. Úplně prostě, to. Mám do toho něco hodit, nebo co? Jovi, kde tam nebylo ty dveře? Jsem si to nějaký? Jděte hoši. Je to otázka to? No to vole. Vidím úplný hovno. Energie je jenom nula. Dveře se otevřely, to je zajímavý. A to je tak všechno. Nějakou
Health recovery. Co to je? Launch effectivity, health recovery. Hele, nevím. Jsem z toho, jak si zmatil. Já jsem myslel, že ta energie bude nějak dobíjet, ale... Vypadá to, že moc ne. Co se zase děje? Power cut. Replace the parts. Replace the parts, no tak... Máš. Jako do zásuvky. Už se tam nechce. Bože můj. Jestli se mi vůbec nechce. No jasně. Jsou tady. Už jsou tady holky. Ty vole, to je nějaká pec nebo co? Ty vole. Zimě děláte fakt prdel. Lítáte ten čičmund, tyhle. Ochu, tebe znám. Nevím, kde jsi. Ani nemám moc energie, nějaký slabonky. Že by se mi to podařilo tady. Udělat z toho normální svět. Tak jo, přátelé, tady to asi ukončíme. Budeme pokračovat zase v příštím streamu. Hodina 8 minut, myslím, že je dobrý streameček. Možná bude ještě dneska, odpoledne. Uvidíme, jak to budu stíhat, protože se na to hru fakt moc těším, je to super. Ale musím valit na oběd. Mám hlad. Takže... Jo, a teď A teď já mám? Jo, já nemám tyhle ty bezmechty. To je škoda, protože jsem měl. Stojí 1000. Takže toto vytuníme. Ale budeme pokračovat... Nevím, třeba ve 2 hodiny nebo tak něco. Se vrátím zpátky. Takhle si myslím, že by to mohlo být i uložený, ne? Tady jakoby není co. Nechám to takhle bejt. A uvidíme se za nějaký 4 hodiny v dalšího streamu. Někam to napíšu, že bude v kolik hodin. Byste již tak mohli vidět koukat. Cože, ty pumpy jsou někde ve skále. We need to fix this thing ASAP. Potřebuje to opravit ASAP. No, to bych chtěl opravit, ale...
jsou tu ty potvory příšerní. Jo, a už to začíná. Chcípí. A taky chcípí uchu. Tak, jednu do hlavičky dostaneš. Máme poskočit, jo, tohle. Dobře, není problém. Kde jsi? Kde jsi ty klukůšata? On je tady schovaný. Nevadí. Ale. No. A tady to pauzneme. A budeme pokračovat příště. Tak jo, díky, že se dívali jak na YouTube, tak na Twitchi a u dalšího videa nebo streamu. Zatím čau, mějte se fajn, všichni se mějte krásně a nazdára.